Zapsání památky do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví, čili mezi památky UNESCO, je aktem, kterým celé světové společenství prohlašuje: toto je na celém světě výjimečné a jedinečné, je to naším společným dědictvím a my se to zavazujeme chránit v zájmu nás všech. Třebíč, 40-tisícové město, jehož jméno je pro mnohé zahraniční návštěvníky nevyslovitelným jazykolamem. Většina z nich míří do nejstarší části města, zvané Podklášteří, nebo do staré židovské čtvrti v Zámostí. Právě v těchto místech můžete slyšet jazyky z celého světa a po večerech vidět třeba průvodce, jak listují kabalou a popíjejí košér víno, a nebo si třeba jen doplňují nabité znalosti. Třebíč kdysi patřila k významným střediskům jak křesťanské, tak i židovské kultury na Moravě a jako taková dodnes vydává svědectví o soužití židů a křesťanů. I to byl jeden z důvodů, proč byly Bazilika svatého Prokopa a židovská čtvrť se hřbitovem zapsány v roce 2003 na seznam kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Chceme-li nahlédnout do nejhlubší historie města, která je dokladem potkávání různých kultur, náboženské tolerance, ale i útrap a strádání, pak se náš pohled musí upřít nejprve k bazilice svatého Prokopa. Jakoby nad střechami židovské čtvrti se tyčí její dvě věže. V místech, kde před dávnými časy začali dřevorubci mítit les, aby na volném prostranství vyrostl benediktínský klášter, co by základní kámen města Třebíče. Bazilika svatého Prokopa je jakýmsi pomyslným symbolem třebíčského prolínání, propojování, spoluexistence něčeho, co by jinde bylo nemyslitelné nebo dokonce zapovězené. Těžko bychom totiž hledali nejen u nás, ale i v celé střední Evropě jinou sakrální stavbu, která tak nenásilně spojuje principy dvou slohových období, románského a gotického. Stavitelé totiž dokázali jedinečným způsobem přijímat to nové a zároveň respektovat to staré. Bazilika svatého Prokopa patří bez nadsázky ke klenotům evropské architektury. Byla vybudována zhruba v polovině 13. století a benediktínští mniši tehdy jistě neměli ani potuchy o tom, jaké útrapy jejich svatostánek v následujících staletích čekají. Na klášter útočili husité i vojska Matyáše Korvína. Přes 200 let byla bazilika využívána jako sýpka, zbrojnice, stáj pro koně nebo pivovar. Thank you.
Prostor chrámové lodě se klene do výšky 24 metrů a má unikátní, lehce trichtýřovitý tvar. Nahoře je o celých 150 cm širší než dole. Nejde o stavební šlendriánství, ale o záměr. Bazilika tím získala skvělou statiku a akustiku. Písemné doklady o tom, kdo je autorem stavby, se bohužel nedochovaly, ale pravděpodobně se na ní podílela nějaká stavební huť z jihozápadní Francie. A tak jedinými vlastně podpisy jsou tu do kamenu vytesané značky kamenických mistrů. A těch je tu opravdu hodně. Kdybyste je chtěli spočítat někde u čísla 600, byste měli patrně všechny. Obě boční lodi baziliky zakončovaly kaple, zatímco jedna byla zcela zničena po útoku vojsk krále Matyáše Korvína, druhá, takzvaná opatská, se dochovala. V roce 1932 tu objevili pod trojnásobnou přemalbou fresky s biblickou tématikou. Zobrazují výjevy ze života evangelisty svatého Jana a jsou druhé nejstarší na Moravě. Starší jsou pouze fresky ve znojemské rotundě svaté Kateřiny. Ovšem to nejcennější z baziliky se neskrývá na zdech, ale pod podlahou. Jsme v kryptě přímo pod hlavní lodí baziliky. Původně sloužila jako hrobka opatů. A je to magické místo, kde jakoby 50 takových sloupů a polosloupů podpírajících nádhernou klenbu tvořilo doslova kořeny celé stavby. Tady na nás dýchá atmosféra středověkého benediktínského kláštera, kde platilo zapřít sám sebe, následovat Krista, sytit chudé, oblékat nahé, pohřbívat mrtvé a těšit zarmoucené. Jakoby se tu stále vznášelo ono klášterní silencio, tedy nehovořit, oddat se tichu, modlitbám či rozjímání. Stylovou čistotu krypty narušuje tento sloup, který jakoby sem přiletěl z jiné doby. No, milovníky záhad asi neuspokojím, vysvětlení je jednoduché. V 16. století byla krypta používána jako pivovarský sklep. No a původní sloup s hlavicí byl odstraněn, aby sem nově proraženým vchodem mohly být kutáleny bečky s pivem. Po zrušení pivovaru se sloup vrátil na své původní místo, i když v poněkud jiné podobě. Tajemnost prostoru podtrhuje fakt, že byl spojen jak s bazilikou, tak s klášterem. Pověst praví, že z krypty je vyvedena chodba dlouhá až 3 kilometry a někde v jejich zavalených částech se nachází i klášterní poklad. 12 soch apoštolů ze stříbra a socha Ježíše Krista z pravého zlata. Nejcennějším pokladem je ovšem bazilika samotná. A že se tento třebíčský sakrální klenot zachoval, na tom má velkou zásluhu příchod rodu Valdštejnů. Ti na počátku 17. století zrušený a poničený klášter přestavěli na zámek a nemalé prostředky vložili i do obnovy baziliky. Rekonstrukce byla svěřena Františku Maximiliánu Kaňkovi, jednomu z nejvýznamnějších architektů českého baroka. Jeho citlivé úpravy zachovaly práci předchozích mistrů a bazilika tak v sobě snoubí tři stavební slohy – románský, gotický a barokní. Zásluhy Valdštejnů pak připomíná latinský nápis na vítězném oblouku. K poctě Boží a Panny Marie obnovil ze znesvěcených ruin Jan Josef svaté říše římské hrabě z Valdštejna.
takzvané liché arkády můžete snadno nabít dojmu, že sledujete nějaká nová Gulliverova dobrodružství. Ale ve skutečnosti je to jen výsledek práce hravých stavitelů. Nejenže postavili baziliku nahoře širší a dole užší, ale vytvořili tu iluzi něčeho velikého, co je ve skutečnosti malé. A tahle hra se jim asi zalíbila, protože nad svatovojtěžským oltářem a krásnými rosetovými okny vystavěli ve světě ojedinělý architektonický skvost, takzvanou trpasličí galerii. Pokud vám to vaše tělesné proporce a místní farář dovolí a vystoupáte až sem, naskytne se vám panoramatický pohled na celou Třebíč. Přímo pod bazilikou vás pak určitě zaujme zvláštní část města, které se říká Zámostí. Je to bývalá židovská čtvrť a je první samostatnou židovskou památkou mimo území Izraele, která byla zapsána na seznam UNESCO. Židovská čtvrť je svět sám pro sebe. Okamžitě na vás dýchne její poklidná atmosféra. Jakoby se křivolakost uliček dlážděných říčními valouny chtěla obtisknout do paměti průchozích návštěvníků, tak jak to umí městečka kdesi ve vnitrozemí na jihu Evropy. Židé sem přicházeli již ve středověku. Neměli, jak už to tak bývalo, výsadu vybrat si místo, které by se jim nejvíce zamlouvalo. Naopak usazovali se na místech nechtěných. Na stráni mezi řekou Jihlavou a skalnatým vrcholem Hrádku tak postupně vyrostlo malé městečko s více než stovkou těsně k sobě přirostlých a pozoruhodně propojených domků. A právě tato původní a neporušená urbanistická struktura je nejcennější. V době nejhustšího osídlení zde žilo na 1700 obyvatel židovského vyznání, což bylo asi 30% třebíčské populace. Čtvrť pulzovala životem mnoha obchůdků a dílen. V Židech, jak se tu dodnes říká, je řada na první pohled poutavých míst, ale také mnoho skrytých zajímavostí. Především to jsou takzvaná kondomínia, neboli spoluvlastněné domy. Židé totiž nesměli čtvrť rozšiřovat a tak domy zvyšovali a přistavovali. Rozmanitost rodinných a příbuzenských vztahů pak vedla k poměrně složité soustavě vlastnických poměrů, vnitřní deformaci domů, různému členění či slučování, vytváření bizarních obytných útvarů. Svého času měla čtvrť 95 domů, o které se ovšem dělilo 209 majitelů. Například dům jistého Icigla, dlouhého žida, byl rozdělen dokonce na 10 dílů. No a fakt, že v domě byla kuchyně o rozměrech 1x1 metr, o kterou se dělilo 6 hospodyněk, nám dnes asi připadá neuvěřitelný. Thank you.
Podivuhodným propojováním svých domů tak místní Židé umocnili třebíčské prolínání kultur a stavebních slohů. Duchovním centrem každého židovského geta je pochopitelně synagoga. A v Třebíči v Židech byly hned dvě. Toto je zadní, nebo též nová synagoga. Ta se samozřejmě nemůže co do velikosti a okázalosti rovnat hlavnímu třebíčskému křesťanskému chrámu. Ale co by dochovaná pamětihodnost a hlavně místo, kde se po staletí scházeli lidé stejného vyznání, má vedle baziliky svatého Prokopa rovnocenné místo. Synagoga má pohnutou historii, ostatně jako Židé, kteří ji v minulých staletích navštěvovali. Se snižujícím se počtem obyvatel geta přestávalo být nutné mít k bohoslužbám synagogy dvě. A v zadní synagoze, méně využívané, počátkem 20. století už nezněly modlitby, ale boty dělníků. Nejprve ji plnili kůže z koželužny bohaté židovské rodiny Subaků. Po válce se z ní stal sklad zeleniny. Z havarijního stavu ji zachránila až rekonstrukce na sklonku 80. let minulého století. Znovu byly obnoveny nádherné nástěnné malby a hebrejské texty z období baroka. V přeneseném smyslu se tak opět vrátila ke svému původnímu účelu. V hebrejštině se totiž synagoze říká Beit Knesset, neboli dům shromáždění. A lidé se zde opět scházejí. Třeba během každoročního židovského festivalu Šamajim, kdy zde sice už nezní texty z Tóry, ale konají se tu koncerty a výstavy s židovskou tématikou. V části synagogy původně vyhrazené ženám, takzvané ženské galerii, je umístěn pozoruhodný model židovské čtvrti. Zobrazuje naprosto věrný stav zámostí v polovině 19. století a také to, že urbanistická struktura doznala pramalých změn. Ne už tak složení jejího obyvatelstva. Synagoga je propojena se sousedním domem. Když do něj vejdete, rázem se přesunete v čase do židovského bytu před několika desetiletími. Obytné místnosti jsou zařízeny tak, aby měl návštěvník dojem, že vstoupil do náhle opuštěného domu. Jakoby rodina odešla nečekaně, v chvatu, bez možnosti uklidit, zavřít skříň nebo rozečtenou knihu a rozloučit se. Tady se nás dotkne tragédie hrůzných transportů neobyčejnou silou. Po válce se ze 300 třebíčských Židů vrátilo pouhých 10. Z geta ale Židé odcházeli už dříve. Po roce 1849, kdy došlo k jejich zrovnoprávnění, začaly bohatší rodiny skupovat domy na náměstí a své malé domky prodávali zejména chudým dělníkům. Dnes mají domy nové majitele. 90% budov je v soukromém vlastnictví a začíná se zde utvářet nová komunita, která vnímá a ctí historickou hodnotu místa. V podnikání mají možnost zúročit přitažlivost této části města. Nová vinárna, kovářská nebo keramická dílna jsou prvními vlaštovkami nového ducha této části Třebíče. Další pozoruhodnou stavbou v židovské čtvrti je současný hotel Josef 1699. I na jeho místě bylo původně už zmiňované kondominium, než jej v roce 1699 nechal nový majitel jménem Josef
přestavět. Přesněji řečeno, na původních základech vybudoval zcela nový dům. Ale i ten byl po dalších 50 letech zase přestavěn a rozdělen do 5 částí. Komplex budov se nachází ve svahu a výškový rozdíl není zanedbatelný. Činí více než 8 metrů. No, dnes bychom těžko uvěřili, že tahle budova kdysi plnila i funkci chudobince. Kondomínium bylo rozděleno mezi několik vlastníků, a to nejen vertikálně, ale i horizontálně. Ještě dnes při pohledu ze Skalní ulice máte dojem, že jde o areál několika budov, zatímco uvnitř vás prostor přesvědčí, že jste v domě jediné. V barokním jádru hotelu se dochovala rituální lázeň, takzvaná mikve. Sloužila ke každotýdenní symbolické očistě mužů a žen před šabatem. Druhá mikve se dochovala ve sklepení budovy číslo 10. Její hloubka dovolí dospělému člověku úplné ponoření. Pojme 762 litry čisté přírodní vody, která musí mít přítok a odtok. I tato mikve je zájemcům po dohodě s majitelem přístupná. Ne snad k rituální očistě, ale spíše k nahlédnutí. A když už byla řeč o rituálech, pak je na místě navštívit třetí pamětihodnost, která leží poněkud stranou židovské čtvrti. Nicméně je považována za její nedílnou součást. Hebrejsky Beit Olam, dům věčnosti, nebo také Beit Kvarot, dům hrobů. Je to jeden z nejcennějších, nejrozsáhlejších a nejlépe udržovaných židovských hřbitovů na Moravě. Svou rozlohou takřka 12 000 čtverečních metrů patří k největším v České republice. V obřadní síni z roku 1903 by se ještě dnes mohly konat pohřební obřady podle starých židovských tradic. Rozloučení se zesnulým bývá neokázalé. Probíhá v tichu, bez hudby a samotný pohřeb je velmi prostý. Zesnulý je rituálně očištěn, oděn do bílého rubáše a bez jakýchkoliv cenností pohřben sváčkem hlíny ze svaté země pod hlavou. Nápis v obřadní síni praví: Bůh dal, Bůh vzal, budiš Bůh pochválen, neboť jistě andělům svým přikázal, aby tě střežili na cestách tvých. V těchto slovech jakoby byl obsažen odedávný nelehký osud Židů, veškeré středověké pogromy i novověká pronásledování, ale i tolerance k menšinám právě zde na Moravě. A množství macev, neboli náhrobních kamenů, je toho němým a trvalým důkazem. Nápis na jednom z nich praví: Památník na hrob svatého muže, který před 90 lety posvětil Boží jméno zbožného pana Rafaela, spravedlivého blahé paměti. Jeho zásluha nechť posílí nás i příští generace. Rafael podle legendy zachránil Třebíč před morem. Sám přišel při epidemii o všechny blízké a rozhodl se ukončit šíření smrtonosné nemoci obětí. Lehl si do hrobu, sám se zasypal hlínou a s prosbou k Bohu opustil tento svět. Mor ustal a město bylo zachráněno. Podle staré tradice se dávají na židovské hroby kamínky. Položme tedy i my jeden jako projev vděku za záchranu Třebíče. Města, které zasluhuje náš zájem, obdiv a péči.